Ahoj děti, vítám vás na dnešní nedělní školičce a jsem rád, že se zase můžeme vidět aspoň tímhle způsobem. Na začátek jenom připomenu, o čem mluvila před 2 týdny Miluška. Možná si na to někteří vzpomenete, že mluvila o Abrahamovi, kterému Bůh řekl, aby se vydal na dlouhou cestu do země, kterou mu ukáže. V té zemi po nějaké době se mu narodil syn Izák. A my se dneska dostaneme do chvíle, kdy Izák už byl dospělý a protože manželka Abrahama Sára zemřela, tak Abraham i Izák byli z toho oba velmi smutní. Abraham přemýšlel, co by Izákovi chybělo a nakonec si říkal, že by mu měl sehnat manželku. Protože v té době to chodilo trošku jinak a manželky vybírali vždy otcové. A proto Abraham, který už byl poměrně starý a moc neviděl, tak si k sobě zavolal svého nejlepšího služebníka. A řekl mu, aby šel do země, ze které vyšel, a přivedl odtamtud manželku pro Izáka. A to proto, že v zemi, v které právě byli, v Kenánu, tak bylo spoustu dívek, ale nevěřili v Boha. Neznali Boha a proto chtěl, aby šel do země, z které vyšli, kde lidé znali Boha, věřili mu, tak aby tam odtud přivedl Izákovi manželku. A řekl mu, aby v žádném případě neodvedl Izáka do té země, protože v zemi, v které právě jsou, v Kenánu, je země pro ně zaslíbená. A tak se služebník vydal na cestu, vzal s sebou několik velbloudů a na ně různé věci, které měli. Nějaké krásné oblečení, nějaké zlaté dary. A takto došli až do města, kde byli Abrahamovi příbuzní. A protože už byl večer, když tam dorazili, tak přišli ke studni a ten služebník si říkal, že k té studni brzo budou chodit dívky, aby načerpali vodu. A když byl u studně, tak přemýšlel, jakým způsobem pozná, která dívka by byla pro Izáka nejlepší manželkou. A proto se modlil k Bohu a udělal s ním, dalo by se říct, takovou trošku smlouvu, kdy řekl, že dívka, kterou požádá o to, aby jim dala napít, a ona řekne, že napojí i jeho velbloudy, že určitě to bude ta dívka. A ještě ani s Bohem nedomluvil a přišla ke studni se džbánem na ramenou velmi krásná dívka jménem Rebeka. Ten služebník se jí zeptal, jestli by mu dala napít, a ona rychle mu podala džbán, aby se napil, a potom řekla, že napojí i všechny jeho velbloudy. A tak se jí vyptal, jak se jmenuje a čí je. Potom se zeptal, zda by u nich byla možnost přenocovat, protože už byl večer. A ta dívka říkala, že u nich je místa hodně a zároveň mají dost krmení, aby mohli napojit velbloudy. Proto odešli k ním domů, tam se usadili a zrovna Rebeka s nimi nebyla. A tak ten Abrahamův služebník rozmlouval s dalšími jejími příbuznými. A proto, že mu chtěli nabídnout jídlo,
tak on řekl, že nejprve vyřídí věc, kvůli které přišel. Pověděl jim o Abrahamovi, od kterého vyšel, řekl jim, jak to proběhlo u studně a řekl, že přišel kvůli tomu, že hledá manželku pro Izáka. Zeptal se, zda by mu Rebeku dali, aby si ji odvedl jako Izákovu manželku. Během toho jim předal různé dary, nějaké oblečení, další zlato a podobné věci. A když jim to všechno řekl, tak ty Rebečiny příbuzní souhlasili, že může odejít s ním a stát se Izákovou manželkou. Chtěli, aby u nich ještě Rebeka několik dní zůstala, aby se mohli rozloučit, ale ten služebník řekl, že když Bůh dopřává jeho cestě zdaru, tak že by byl rád, aby odešli co nejdřív. Tak se zeptali Rebeky, že dají na její názor a Rebeka souhlasila s tím, že odjedou hnedka druhý den. Tak si vzala svoje věci, rozloučila se svojí rodinou a vyrazili zpět do země kenánské k Izákovi a k jeho rodině. Když se blížili už k Izákovi, tak najednou viděli, že někdo je venku na poli a Rebeka se ptala toho služebníka, kdo to je. A on jí odpověděl, že to je syn jeho pána, čili Izák, její budoucí manžel. A když přijeli, tak Izák si Rebeku vzal, velmi si ji zamiloval a byla útěchou po smrti jeho maminky. A to je z toho příběhu všechno. A to, co bych chtěl, abyste si zapamatovali, tak že je dobré, když si s něčím nevíte rady, tak se za to modlit a Bůh vám ukáže, jakou cestou se vydat. K tomu vám můžu říct svoje krátké svědectví, že když se za něco modlíte, tak někdy Bůh to udělá třeba trošku jinak, ještě to vylepší, než tak, jak si to představujete. Když jsem zhruba od půlky minulého roku přemýšlel, že bych měl změnit zaměstnání, tak jsem se za to dlouhou dobu modlil a říkal jsem si, že na to je čas, tak jsem sem tam někdy se podíval po nějakých inzerátech, co kde se nabízí, co bych mohl dělat, co by mě bavilo a tak. A po nějaký době jsem našel jeden inzerát a říkal jsem si, že je to zajímavá práce. Shodou okolností spoustu lidí z té firmy jsem znal, dokonce i toho šéfa v té firmě jsem znal. Tak jsem si říkal, že bych to zkusil, ale protože s tím šéfem jsem se znal a on měl nějaký vazby tady na Horní Krupou, kde jsem dělal a nevěděl, že chci skončit, tak jsem tak přemýšlel, jak to udělat a pak jsem si říkal, pokud tam ten inzerát zůstane do té doby, než on se to dozví nějakým způsobem, že končím, tak a vezme mě tak, že tam budu pracovat. A nakonec to dopadlo tak, že když se ten šéf dozvěděl, že tady v Horní Krupí chci skončit, tak mi volal s tím, že by se mnou rád sešel, popovídal si se mnou, a nebude mě přemlouvat, abych tady zůstal, ale že by pro mě měl nějakou nabídku nebo nějakou variantu. Tak jsem si říkal, tak jsem tak přemýšlel, říkám si, a vypadá to, že asi má tu nabídku, na kterou já jsem přemýšlel. A pak zanedlouho taky přijel a dost brzo, během asi 15-20 minut jsme si chvilku popovídali co a jak. A dost rychle jsme se domluvili na tom, že teda k němu do firmy nastoupím. Takže vlastně ani já jsem nakonec na ten inzerát nemusel odpovídat a ten šéf vlastně ani neví, že já jsem si ten inzerát našel a že jsem ho chtěl oslovit. Vlastně za celou dobu jsem mu to ani neřekl, takže on přišel s tím, že mě nakonec oslovil. Tak to je ode mě skoro všechno.
Teď bych se pomodlil a pak vám na závěr ještě řeknu jednu věc. Pane Ježíši, děkuji ti za tento den, děkuji ti za to, že můžeme takovouhle nedělní školičku dělat aspoň tímhle způsobem. A prosím tě, abys byl s náma, prosím tě, abys tak vedl všechny děti v téhle náročné době, kdy nemohou chodit do školy, nemůžou se vidět se svými kamarády a musí se učit tímhle složitým způsobem. Tak tě prosím, aby si uzdravoval všechny, kteří jsou nemocní, a všechny, abys nás chránil, abychom se ničeho nenakazili. Tak tě prosím, abys nás provázeli celý následující týden. Amen. A ještě pro vás budu mít jednu soutěžní otázku. V tom příběhu, když si ho přečtete v Bibli, tak najdete jedno slovo, který se nikdy běžně nepoužívalo, ale za poslední rok jste ho asi slyšeli hodně často. Takže bych byl rád, kdybyste si ten příběh přečetli v Bibli. Upozorňuji vás, musí to být v ekumenickém překladu, protože v jiném je to trošku jinak a tam byste na to nepřišli. Takže v ekumenickém překladu, když si přečtete tenhle ten příběh, tak schválně, jestli najdete jedno slovo, který se teď často používalo, a můžete mi ho napsat buď na mail, nebo SMS-kou, nebo mi ho třeba zavolat. Případně bych měl být dneska na Zoomu, ale to nevím, jestli stihnete, tak třeba příští týden v neděli na Zoomu mi ho můžete říct. A ještě vám jenom poradím, abyste nemuseli ten příběh složitě hledat. Nachází se někde okolo poloviny první knihy Mojžíšový. To je ode mě všechno. A budu se těšit, že se někdy brzy uvidíme. Ahoj!